štěstí, hodně zdaru a že dojedete hlavně bez zdraví do cíle. A já věřím, že zhruba za... Thank you.
Dík. Then I'm here. I made a mistake. Thank you.
zatím podle plánu průměrná rychlost 14,2, což je velmi dobrý. Doufám, že to udržím. A ještě 102 km. Zatím se cítím v pohodě, uvidíme za pár kilometrů, desítek. Ráda, tohle mě baví. Thank you.
nevědou, co někde něco. Noho nebyla šipka. Piči. Jsem podceně. Na prvních 20 kilometrech zoláno prvních 1000 kilometrů. Vejškový. Thank you.
Je 8.50. Mám 9 kilometrů do druhé občerstvovačky, na který je limit 11.15. Takže bych to měl stihnout. Pohoda. Zatím mě to neskutečně baví.
to jede. To je voda tady tu. Tady voda. Asi tady máme, děkuji. A už mám nastoupáno víc než polovinu. Sice průměr spadnul na 13,1, ale teď už to bude méně stoupavý, takže už to nebude tak padat, možná stoupat, uvidíme.
Kdyžko, tohle nevycházelo.
Ani metr po asfaltu. To je enormý, tyjo. A bych mu dal, to je enormý. Jo, já jsem prdel. Už je může normálně nechat něco svět dolů.
Takže já odpočinu. Ty spičo. Debilní věd. Našlo ty prdely. Jeden už je zacvaknul.
bude tam to stoupání. Vzpomínám, že tam bude brutální stoupání. Zavolení.
taky směla natuk. Ale prostě na píču. Thank you.